Nejdramatičtější boj o titul se odehrává na jaře 2002. Před závěrečním kolem se na dálku přetahují Liberec a Žižkov. Severočeši potřebují na Bohemians jakoukoliv výhru. Jenže už jim docházejí síly a je z toho prohra 1-2. Viktorka ještě 5 minut před koncem drží na Slávii remízu, což jí stačí. Pak se ale trefuje Pavel Kuka a žižkovské naděje umírají. V infarktové koncovce se tak poprvé v historii stává mistrem Slovan Liberec. Ze vzpomínek vyhrabávám takový ty okamžiky, že Steiner z malého vápna trefil tyč. A že Holeňák udělal někde takovou chybu, že oni z toho šli sami na bránu. Ale ono to mělo ještě větší souvislost jako s tím utkáním, který se hrálo na tom Strahově, to byl Žižkov Slavie. A ty utkání šly proti sobě výsledkově. Samozřejmě, že se to pak musí promítat taky do toho výkonu. A jak se blíží ten konec, tak se blíží i konec na tom Strahově. A to mužstvo se stává neukočirovatelným. Ono to platí obecně, jako v těch závěrečných minutách. Já jsem tomu vždycky, když se blížil konec zápasu, tak jsem tomu říkal, blíží se nám závěrečný chaos. A v tomhletom zápase to platilo tuplem. Po tom zápase došlo k nejkratšímu živému rozhovoru mezi mnou a televizi, protože přišel Železný, který ještě byl sportovním redaktorem a chytil mě ve stavu samozřejmě toho vyčerpání z toho zápasu, z toho závěrečného chaosu a říká, vy snad z toho ani nemáte radost. A já mu na to říkám, ta otázka je blbost, že jo? A on podá je a tím ten rozhovor skončil.